Přátelé, slibujeme, že další píseň bude trošku klidnější. Tak chcete slyšet ještě trošku? Jenom trošku. Chcete slyšet ještě tu písničku? Co třeba kurtizánu, berete? Člověk, co se radí, v těle je tělo ruší. Něco si vezme, něco zaují, jen tak jak jeho srdce se buší. Nemáte znát, nemám být rád, hledat káce vína. Nemáte znát, nemám být rád, zlavína balerína. Za oknem vrší běží magion, oči jsou pusté, kurty z rána, lampa je nejkrásnější lampion a ty si bílá, černá vrát.